Je ti 40 teprve, je tu u chlapa, bych řekla, taková možná druhá puberta. Zvládáte po koncertech ještě to, co jste zvládali třeba před 10 lety? Nebo už je tam znát nějaká únava materiálu? Ani ne, člověče. Já myslím, že zatím takhle, po každém koncertě je možnost jít se ožrat. Fakt, neexistuje koncert, kdyby to tak nebylo. Prostě jsou to pátky, soboty, vždycky říkám, když asi hrajeme na těch třeba menších městech, tak ty lidi tam prostě sejdou všichni a je to i pro ně, si myslím, takový možnost setkání, takže ta možnost je vždycky. Počkej, a jenom musím se zeptat, to mě nedá. A pátky i soboty, anebo jenom pátky a soboty? To je dost rozdíl, že jo? No, hele, záleží, jak se zadaří prostě. Někdy se zadaří pátek i sobota. Ty krása. Je to furt stejný. Já mám pocit, že to se nezměnilo. Já taky to furt očekávám, kdy prostě přijdou chvíle, kdy už to nepůjde. Třeba to, o čem jsem mluvil u těch tří sestr, že si myslím, že třeba kluci už fakt je ty kocoviny nabavili. Ale my máme zrovna teďka takový dobrý období, že když se tak kouknu třeba na poslední rok, tak mám pocit, že byl takovej nejvíc večírkovej z naší kariéry. Takže jako víc piva, víc jointů. To nevím, jestli víc piva i z jointů, ale rozhodně větší účast. Jo tak. Častější účast. Ale když už jsme u toho hulení, co jsi říkal na výrok Zemana, když veřejně někde řekl, že je prezidenta Zemana, pardon, jsem si to úplně neuvědomila, když říkal, že je vlastně bezvadný kouřit po 27, že to je jako zdravější. Tak se štáta teď, víš? Bavíme se o cigaretách teda. No samozřejmě. Ježiš, co k tomu mám říct? Jako? Postřeh si ten výrok. Postřeh se ten výrok. Já už to prostě přijde trapný komentovat. Po půl roce, co Zeman každý den má nějaký výrok, prostě nevím co, vylozu, zlomeninu. Nevíš nikdy, co se stane druhý den. To je pravda. Takže si myslím, že tady ten výrok o tom, že lidi mají začít zkouřit až 27. Takhle, já ho fakt nemám rád. Fakt si myslím, že je to prostě strašný omyl tady té republiky a že díky němu tady se strašně zpomalí vývoj tady v té republice, a to nejen ekonomický, ale i takový morální, že fakt on je prostě na dně. Nicméně, tohleto s tím kouřením si myslím, že trošku novináři vytrhli z kontextu a že on to řekl jako vtip, kterýmu já i bych se třeba zasmál, že to vzal někdo vážně, to si myslím, že je spíš věc těch novinářů, než toho, že on si sám nabíhá takhle. Mimochodem, i vy můžete klidně na Facebooku Drzí Diany napsat, co si tady o tom výroku myslíte. Můžete si tady vzít s kolegy příklad, viď?